Ještě jednou pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 13. května 2020 a my začneme naše surfování po různých serverech naproti proudu Parlamentních listů článkem, který vyšel včera. Nová strategie USA v Sýrii – zbavit se Kurdů a nahradit je znepřátelenými arabskými kmeny. Cíl – udržet si vliv ve východní Sýrii a moc nad syrskými ropnými poli. Nebylo to tu už, vzniká základna pro islámský stát číslo 2. Redakce Protiproud si všímá nové iniciativy armádních jednotek USA na východním břehu Eufratu, která svědčí o tom, že Američané ze Sýrie rozhodně odejít nehodlají. Kurdové musí odejít. Toto přeformulované heslo Západu, které bylo původně určeno pro syrského prezidenta Bašára al-Asada, nejpřesněji charakterizuje současnou politiku Washingtonu ve východní Sýrii. Již dříve se mluvilo o tom, že USA na východním břehu řeky Eufrat vytvářejí alternativu ke kurdským ozbrojeným skupinám s využitím místní arabské populace. Podle různých zdrojů američtí vojáci již několik týdnů na vojenské základně Chimo na severu provincie Hasaka cvičí 800 arabských bojovníků. Po absolvování amerického vojenského výcviku mají oficiálně chránit ropná pole v provincii Dair az-Zaur. Podtitulek: Vymkli se kontrole. Pozoruhodné na tom je, že původně měli tato ropná pole chránit právě Kurdové. Nedávno se však Washington zalekl nálad panujících mezi obyčejnými Kurdy a politickými stranami zastupujícími zájmy tohoto nešťastného národa. Na rozdíl od amerických záměrů, mnozí Kurdové už nechtějí být americkými loutkami. Většina z nich dnes požaduje širokou autonomii v rámci jediné Sýrie. Takový postoj ovšem Spojené státy nikterak neuspokojuje. Proto se Washington rozhodl nahradit Kurdy silami složenými z Arabů, kteří mají s Kurdy poměrně komplikované vztahy, a to opět kvůli americkému angažmá v Sýrii. Nicméně příprava arabských bojovníků je pouze začátek realizace širšího amerického plánu. Podtitulek: Nová proxy armáda USA. Podle dostupných informací se vysocí představitelé americké diplomacie setkali s vůdcem arabského kmene Shumar Chmeidi Dhaim al-Hadi al-Jarbu, který také vede v uvozovkách Radu arabských kmenů v provinciích Hasaka a Dair az-Zaur. Účelem setkání bylo přesvědčit vůdce kmene, aby pomohl vytvořit arabské ozbrojené jednotky a pokusil se získat šejky dalších kmenů, kteří by přijali účast na jejich formování. Američtí zástupci velmi stáli o to, aby se vojenské jednotky kmene Shumar pod označením Saladická armáda staly jádrem nově vytvořené formace bojových sil. Bude-li plán Američanů úspěšný, podaří se podle odborníků v relativně krátké době vytvořit armádu s celkovým počtem přesahujícím 50 tisíc bojovníků. A to jsme teprve v počáteční fázi. Každému musí být jasné, že na ochranu ropných polí a zajištění dalšího bezpečného loupení syrské ropy Američany je taková armáda nesmyslně velká. Tudíž Američané s velkou pravděpodobností vytvářejí ozbrojené síly, s nimiž bude Washington moci realizovat plány na udržení svého vlivu na východě Syrské arabské republiky a přitom se zbavit Kurdů na předních pozicích ve východní Sýrii
a relativně bezpečně je nahradit zaplacenými Araby. Vynalézavost amerických válečných stratégů hold nezná mezí. Možná jsme právě svědky vzniku Islámského státu číslo 2. No, nevypadá to dobře, ale na druhou stranu si neumím představit, z čeho chtějí Američané dále platit tyto své rejdy, protože ta krize, která právě začíná, je neoddiskutovatelná, bude hluboká a tentokrát zasáhne americké Spojené státy americké, domnívám se, velmi krutě, tak jako i ostatní země na světě, ale Američané, předpokládám, by to měli mít ještě horší. Tak uvidíme. A hlavně toto bude opět akce bažin a bažiny přicházejí, nebo doufejme, že už se dá říct, že přišli o své finanční prostředky z těžby břidlicové ropy. Takže nevím, uvidíme, ale doufám, že tento záměr bažinám nevyjde. Další článek je také z protiproudu z dneška a je o Ukrajině. Ukrajina. Plán likvidace zbylých elit a výprodej země. Saakašviliho blamáž. Utopické vize přesunu průmyslu z Číny. Řízený pád pokračuje. Ukázka dědictví Majdanů a barevných revolucí. Kolonizace model 2.1. Andrej Resčikov komentuje pozadí obnoveného angažmá provařeného a ve své vlasti stíhaného Saakašviliho na Ukrajině, tlumočí názory ukrajinské opozice a konstatuje stav západem zbídačené země. Michail Saakašvili zveřejnil plány svých reforem na Ukrajině. Nejprve provede v zemi další revoluci, tentokrát proti elitám, a pro rozvoj ekonomiky navrhuje převést na Ukrajinu podniky z Číny, které byly uzavřeny kvůli epidemii. Ačkoliv nikdo nevěří v Saakašviliho reformní schopnosti, analytici se domnívají, že v této řeči nevědomky odhalil svůj skutečný záměr na Ukrajině. Podtitulek: Mnohomluvný předák Západu. Na Ukrajině musí proběhnout revoluce zaměřená proti byrokracii a současným elitám. Všichni ti lidé, kteří se cítí tak dobře u svých koryt, nikam neodešli, ale zůstali. A čekají, až nás tento zápal přejde, až lidé, kteří chtějí změny, oslábnou a oni pak znovu řeknou, že jsme neuspěli a že nás varovali, řekl Saakašvili v talk show Svoboda slova Savika Šustera. Bývalý prezident Gruzie a bývalý guvernér Oděské oblasti poznamenal, že k přilákání investorů jsou zapotřebí jiné daně a nezávislé soudy, ale v uvozovkách byrokracii potřebujeme mnohem méně. Podle jeho slov je v zemi Národní protikorupční úřad, který v uvozovkách nebere úplatky, ale může pracovat mnohem lépe, a protikorupční soud je malý a velmi nemotorný. Všechno ostatní je dostatečně schnilé na to, aby pokusy o reformy nikam nevedly, sní Saakašvili. Označil za chybu podceňovat roli a osobnost současného ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, který není představitelem staré elity. Kromě toho se také Saakašvili zasnil, jak zajistit hospodářský rozvoj země. Podle něj podniky opouštějí Čínu a Ukrajina se může opět stát průmyslovým hubem, asi hubem, Evropy. Podtitulek: Šílený příběh. Michail Saakašvili se v roce 2015 stal hlavou správy Oděské oblasti a získal ukrajinské občanství.
Po roce a půl měl neshody s tehdejším prezidentem Petrem Porošenkem, údajně kvůli převládající korupci v zemi. Následně byl v roce 2017 opět zbaven ukrajinského občanství. Pokus o návrat do země v roce 2018 vedl k jeho zadržení, vyhoštění a zákazu vstupu do roku 2021. V květnu 2019 však nový ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský občanství Saakašvili mu vrátil a v polovině dubna ho jmenoval do výše uvedené funkce. Nicméně pokud Zelenský zprvu doufal, že dá Saakašvili mu funkci ve vládě, byl později nucen dát mu méně důležité pravomoci, protože pokud by měl dostat ministerské portfolio, vyžadovalo by to schválení radou, kde ovšem většina je naladěna proti Saakašvilimu. Tento týden se Gruzie rozhodla odvolat svého velvyslance Teimuzara Sarašenidzeho z Kyjeva na konzultace. V Tbilisi vyjádřili silnou nespokojenost nad Zelenského rozhodnutím, protože proti Saakašvilimu bylo v jeho domovině zahájeno několik trestních stíhání. V sobotu předpověděl gruzínský ministr obrany Irakli Garibašvili, že Saakašvili bude brzy z Ukrajiny znovu vyhoštěn. Po dobu 9 let byl Saakašvili prezidentem Gruzie a poté se vzdal gruzínského občanství. To je bezprecedentní, to je ostudné, poznamenal ministr. Podtitulek: Reformátor na baterky. Kyjevský politolog a novinář Vladimír Skačko si je jistý, že ze Saakašviliho bude reformátor jako náboj ze známé kafilérie, to je v uvozovkách. Ukázali to nejen nepřátelé Michaila Nikolájeviče, ale všechny jeho aktivity jak v čele Gruzie, tak na různých pozicích na Ukrajině, řekl Skačko novinám Rozhledy. Politolog je přesvědčen, že Saakašvili krásou nechtěného vyjádřil svůj hlavní úkol, který před něj byl postaven v jeho nové pozici. Pod záminkou kádrové revoluce definitivně vyčistit nezávislou ukrajinskou politickou elitu a urychlit předprodejní přípravu Ukrajiny. Otroci nepotřebují elitu, potřebují poháněče, desátníky a setníky, kteří je budou vést vzhledem k tomu, že Ukrajině byla přidělena role nové kolonie, měla by v ní působit výhradně koloniální administrativa, která by tam byla vyslána nebo rekrutována mezi zrádci a kolaboranty, věří Skačko. Vedoucí ukrajinského centra Třetí sektor Andrej Zolotarjev nazval Saakašviliho talentovaným politikem s delikátním smyslem pro ty správné zprávy, ale v tomto případě vyjadřuje záměry našich vnějších partnerů, sorošistů, kteří bojují s ukrajinskou oligarchií. Odborník předpovídá, že v příštím desetiletí bude ukrajinská oligarchie sežrána silnějšími konkurenty, o jejichž jménech nyní mluví Saakašvili. Tak klasika, už jim posloužili, dali jim nějaké peníze, ty jim postupně seberou a některé z nich to možná bude stát i krk, ale když ono je to tak lákavé sloužit páníčkovi proti svému národu. Za Saakašviliho zády stojí ty síly, které již nyní diktují politickému vedení země, které zákony mají být přijaty a jaké reformy provedeny. Saakašvili nemá nic společného se zájmy obyčejných Ukrajinců, řekl Zolotarjev. Podtitulek: Útrpný úděl Ukrajiny. Skačko je přesvědčen, že země se může stát pouze zemědělským hubem, ale nikoli průmyslovým, o němž Saakašvili mluví. V
V posledních letech byl průmysl země úplně ničen, aby na jejím místě zůstala pouze tranzitní infrastruktura a rozsáhlé polnosti. Země osvobozená od původních zemědělců a obecně od Ukrajinců se může opravdu stát rezervoárem pro průmyslové plodiny, jako je řepka, kukuřice, slunečnice, které proměňují půdu v poušť, nebo může být vyhrazena pro elitní pozemky, kde se budou pěstovat biopotraviny pro západní elitu, věří Skačko. Ve prospěch této verze hovoří požadavky Mezinárodního měnového fondu na pozemkovou reformu. Jedná se o jednoznačný výprodej státní půdy, zvětšování výměry pozemků, které lze prodat do stejných rukou, a povolení prodávat pozemky přímo cizincům. Ukrajina se bohužel stala teritoriem nejděsivějšího politického, ekonomického, sociálního, kulturního a duchovního experimentu 21. století, zdůrazňuje Skačko. Zolotarjev dodává, že Ukrajina se mohla stát průmyslovým uzlem v 90. letech, ale nyní je tato možnost promarněna, protože průmysl byl rozdán oligarchům. Kromě levné pracovní síly nemůže Ukrajina nabídnout nic jiného. Evropa nepotřebuje průmyslového konkurenta. Viděli jsme to na případu podniku Antonov. Projekt letadla AN-70 se neúspěšně pokusili nabídnout Belgičanům, ale nakonec se objevil analogický projekt Airbus, připomněl Zolotarjev. Politolog také oponoval těm, kteří se odvolávají například Slovenska, které se za posledních 20 let stalo jedním z největších výrobců automobilů. Hlavní rozdíl mezi Slováky a námi je ten, že oni jsou členy Evropské unie. Vnější partneři, na kterých je Ukrajina zcela závislá, vidí zemi pouze jako levný zemědělský a surovinový přívěšek zemí zlatého milionu, shrnul Andrej Zolotarjev. Tak ono být závislý prakticky na jednom jediném průmyslovém odvětví, jako je to v případě Slovenska nebo také u nás, v tom si můžeme se Slováky potřást rukama, tak to také není žádné terno a myslím si, že dopady této v uvozovkách koncepce všichni brzy pocítíme. Nicméně ta Ukrajina, to je skutečná tragédie, co se tam děje. No, a jak se dostali Ukrajinci do takové situace? No samozřejmě díky převratům, díky barevným revolucím, které schválili svou aktivní účastí, respektive které svou aktivní účastí na nich pomohly zorganizovat. O něco podobného se v současné době pokoušejí některé živly u nás. Přečteme si k tomu článek z prvních zpráv z dneška. Štefec, jak připravit státní převrat aneb návod pro pučisty amatéry. Podplukovník Otakar Foltín, důstojník generálního štábu armády České republiky, se na svém facebookovém profilu vyjádřil k ukončení války a k roli Sovětského svazu k vítězství nad německým nacismem. Dovolím si zde citovat v plném znění, píše Jaroslav Štefec. SSSR byl stejně děsivá totalita jako Třetí říše. Začal válku jako spojenec nácků a od začátku, přesněji již dávno předtím, se choval úplně stejně zhovadile, včetně masového vraždění a koncentráků. Na rozdíl od nácků ale neměl v plánu likvidaci Čechů jako národa, jen si z nich chtěl udělat slouhy, aniž by je nezbytně musel vraždit.
pro český zájem byl méně nebezpečnou, ale neméně zvrhlou totalitní diktaturou. Jsem vděčný těm ruským, ukrajinským, běloruským, kazašským, tatarským, arménským a dalším klukům, že odsud vykopali nácky. Nejsem ale vděčný Sovětskému svazu, který se tu ani náhodou nechoval jako nezištný osvoboditel. Ten neodvléká v uvozovkách osvobozené občany na Sibiř, nenechá své tajné služby řádit na cizím území a hlavně o pár let později neposílá tisíce tanků, aby obsadili jím určené kolaboranty do vlády. Tedy to je skutečně chuťovka. Otakar Foltýn, to píše důstojník generálního štábu armády České republiky. Musím říci, že s mnoha dříve vyjádřenými názory pana podplukovníka souhlasím, ať už se jedná o terorismus, o tristní stav české armády nebo o pohled na takzvanou evropskou armádu. Nikdy se však nemohu ztotožnit s jeho názory na historickou úlohu SSSR ve druhé světové válce, na Rusko a jeho roli v současném světě, píše pan Štefec. Nemohu s ním souhlasit z pohledu člověka, jehož dědeček padl právě před 75 lety, 6. května 1945 v boji s jednotkami SS postupujícími ku Praze. Jeho tatínka s těžkým zraněním schovávali 2 dny ve stodole pod Slámou, dokud nepřijeli sovětské jednotky, jejichž lékaři mu zachránili život. Jehož 5 strýců padlo ve válce na západní i východní frontě a jehož 2 větve rodiny kompletně zahynuly v Mauthausenu, Golnovu a na drážďanském popravišti rukama našich dnešních v uvozovkách spojenců v NATO. V této souvislosti nemohu souhlasit ani s jeho názorem, že česká armáda je tak malá, že by se bez spojenců nedokázala ubránit útoku. Proč? Naši takzvaní spojenci jsou na tom jeden vedle druhého úplně stejně jako naše mini armáda. Nedokáží ubránit své země. Jediné, k čemu jsou jejich armádky použitelné, je stát se součástí jedné velké útočné armády. Proti komu? V dějinách Evropy počínaje 16. stoletím tím hlavním cílem bylo prakticky vždy především Rusko s jeho obrovským územím a nesmírným surovinovým bohatstvím. Útočník pokaždé nakonec odtáhl s obrovskými ztrátami a nenaplněnými ambicemi bez ohledu na to, jakou podporu si vytvořil v tamní 5. koloně. Naposledy na přelomu 20. a 21. století. Přiznám se, že mi z podobných konformních vojenských figur běhá mráz po zádech. Z jednoduchého důvodu. Přibližně před 2 roky jsem zde zveřejnil stručnou stať nazvanou Jak připravit státní převrat aneb návod pro pučisty amatéry. V ní jsem varoval před procesem, jímž se národní armáda postupně transformuje v něco úplně jiného, v něco, co už nemá s vlastní zemí mnoho společného, je od ní izolováno a je vůči ní v podstatě nepřátelské. Dovolím si to připomenout. Vyházejí všechny, kdo se domnívají, že armáda má sloužit svému státu a jeho občanům, a ne zájmům nadnárodních korporací a ambiciózních politiků. Začne vytvářet skupiny v uvozovkách elitních vojáků a posílat je systematicky do různých válek a v uvozovkách misí s cílem zbavit je zábran a naučit je na rozkaz bez přemýšlení zabíjet kohokoliv a kdekoliv, včetně vlastní země. Dlouhodobými pobyty v zahraničí tyto vojáky důsledně izolují od občanů vlastního státu a jejich problémů. Zajistí jim výcvik zahraničních instruktorů, špičkovou výstroj a výzbroj a výjimečné finanční zdroje, aby měli za co bojovat.
Nauč je, že účast v misích je odměnou za bezpodmínečnou poslušnost. Pěstuj v nich soustavně pocit výjimečnosti a nadřazenosti nad doma cvičícími a po světě se nepromenujícími zbytky původní armády, které systematicky a důsledně zbavují akceschopnosti. Vytvoř skupinu ambiciózních, snadno ovladatelných, nepříliš inteligentních generálů a plukovníků a zajisti jim podmínky pro jejich seberealizaci. Pošli je na stáže do ciziny, do zahraničních škol, izoluj je od zbytku armády a dej jim pocit výjimečnosti a beztrestnosti za sebe větší blbosti, kterých se mohou dopustit. Pěstuj v nich pocit pohrdání politiky, kteří nerozumí jejich řemeslu a nenechají je dělat jejich práci. Nabídni jim možnost přiživovat se ekonomicky i věcně na předražených nákupech výzbroje a výstroje pro elitní jednotky. Tohle všechno vezmi, smíchej a pokud věci půjdou jinak, než si představuješ ty nebo lidé, kteří to vše platí, použij to rázně a bez zbytečného prodlení proti nepohodlným politikům, remcalům a všem, kdo by se ti pokusili postavit na odpor. Pamatuj, že už po prvních pár stovkách mrtvých není cesty zpátky. Ale pamatuj také, že ti, kteří tě platí a drží nad tebou ochranou ruku, tě neopustí ani po skončení tvé mise. Buď krutý, nemilosrdný a důsledný. Měj připravený důkladný plán a stále aktualizované seznamy v uvozovkách objektů. Na nikoho nezapomeň. Jak říkal soudruh Stalin, nět člověka, nět probléma. Čili zmizí-li člověk, zmizí i problém. Pan Štefec by si také potřeboval přečíst knížku Bůh synergie od pana Šifrína a neškodila by mu v této souvislosti ani koncepce sociální bezpečnosti, ale jdeme dál. Tví generálové tě určitě podpoří a po první tisícovce mrtvých, až bude jasné, že to myslíš vážně, to máš v kapse. Tak tohle bych se opravdu nerad dožil. Řecký scénář 1967 je víc než varující a pochybuji, že by k nám, na rozdíl od Řecka, na které se úplně vykašlali, naši v uvozovkách spojenci vtrhli udělat pořádek. Máme přece demokracii a v té je úplně jedno, že se vraždí. Jen musí vraždit ti správní kluci. Tak to byl článek pana Štefce o tom, jak armádu zničit a poté postavit proti vlastním lidem, což se může hodit třeba právě při různých převratech. Ovšem, ne vždy se převratům, o které se různé síly prostřednictvím vlastizrádců umístěných v té které zemi snaží, tak ne vždy se jim to podaří. Já to zaťukám, u nás se to prozatím nepodařilo a dokonce se zdá, že si pan Kolář vysloužil takzvanou opičí pracku. Nečekaný zvrat, píše dnešní Sputnik. Kolářovi se jeho jednání nevyplatilo. Piráti v Praze 6 nyní požadují jeho rezignaci. Starosta Prahy 6 Ondřej Kolář se poslední dobou v uvozovkách proslavil zejména kauzou kolem odstranění sochy sovětského maršála I.S. Koněva. Na svém kontě má však i jiné přešlapy, a sice pochybné právní posudky, které radnicky vyšly na 340 tisíc korun. Vzhledem k tomu budou opoziční piráti v Praze 6 na zasedání zastupitelstva městské části chtít jeho rezignaci.
Zasedání zastupitelstva Prahy 6 se bude konat ve čtvrtek. Zmiňme, že v koalici v Praze 6 usedla TOP 09, KDU, ČSL, ODS a STAN. V 45členném zastupitelstvu má 27 hlasů. Piráti mají 9 hlasů a v opozici jsou dále ANO a Zelení. Opoziční piráti uvedli, že na zasedání pražského starostu k rezignaci vyzvou, pokud neposkytne vysvětlení k situaci vzniku dvou právních posudků. Za tyto dokumenty tamní radnice zaplatila celkem 340 000 korun, ale jak informoval již dříve portál Aktuálně.cz, jednalo se o plagiáty poskládané z veřejně dostupných dokumentů. Podtitulek: Pochybné posudky. Pokud jde o vypracování posudků, stanoviska měla na starosti advokátní kancelář Petra Kubíčka. Zajímavé je však to, že Kubíček je spolužákem Koláře. Tyto informace dnes potvrdila mluvčí Pirátů Prahy 6 Georgia Hejduková. Dané právní posudky se týkaly účasti a postavení obce ve správních řízeních. Dokument měl městské části pomoci k tomu, aby mohla efektivněji vést stavební a další úřední řízení a řešit problematiku vyvlastnění. Podle zmiňovaného serveru z čistého textu posudku bez hlavičky či uvedení obsahu, který je dlouhý 58 stránek, představuje původní autorský text necelých 7 stran. Zbytek dokumentu pak tvoří dlouhé, doslovně převzaté pasáže, které advokát Kubíček ani neopatřil zdrojem. Podle všeho tak zastupitelský klub Pirátů bude na plánovaném zasedání požadovat vyvození politické odpovědnosti. K věci se vyslovil i zastupitel Jiří Hoskovec. Platit více než 250 000 z veřejných peněz za posudky stažené z internetu svým spolužákům považujeme za nehoráznost, myslí si Hoskovec. A já si zase myslím, že Pirátům dal někdo pokyn, aby zahájili na dotyčného štvanici. Už se zřejmě nehodí, už posloužil, jako živý už posloužil. To jsem zvědavá, pokud by rezignoval, tak by asi přestal mít nárok na ochranku, domnívám se. No, uvidíme, necháme se překvapit. Ještě dočtu článek. Pokud jde o spolupráci Prahy 6 s advokátní kanceláří Petra Kubíčka, je již dlouhodobější. Kromě dvou opsaných posudků si totiž radnice od něj v letech 2017 až 2018 podle registru smluv objednala a dostala nejméně další 2 stanoviska. Za ty zaplatila dohromady 175 000 korun. Zmiňme však, že Kubíček není jediný advokát z okruhu starostových známých, kdo od Prahy 6 dostal zakázku. V květnu 2018 dodala radnici právní stanovisko 166 980 AK, asi za 166 980 korun, advokátní kancelář Eva Dobrohrušková. Kolář přitom v minulosti pracoval pro advokátní kancelář DLA Piper, s níž spolupracovala i Dobrohrušková. No, tak panu Kolářovi, doufejme, začínají zasloužené potíže. A nebude sám. To si někdo odskáče, BIS pátrá, kdo vynesl tajnou informaci o zabijákovi s Ricínem. Kdo půjde sedět místo špiona? BIS podala trestní oznámení kvůli úniku informací v kauze Rusa s Ricínem a může dojít i na novináře, kteří kachnu zveřejnili. No to je vynikající, vážení přátelé, to je skvělé. Tak tohle bude ještě někoho mrzet.
Česko se v podivné hře zapletlo do skandálu s údajným travičem, který měl chystat vraždu tří komunálních politiků, jednoho významného, dvou eskamotérů. Bezpečnostní informační služba teď pátrá, kdo tajné zjištění proflákl do novin. Podtitulek: 168 hodin do tepláků. Podle informací webu lidovky.cz se rozjelo masivní vyšetřování okolností, na základě kterých se objevila v médiích informace o důstojníkovi tajné služby Ruské federace, který před několika týdny přiletěl do Česka a v zavazadle měl u sebe údajně jet ricin. Trestní oznámení podala Bezpečnostní informační služba. Potvrdil to mluvčí civilní kontrarozvědky Ladislav Šticha. Vzhledem k tomu, že v minulých dnech došlo k úniku části klasifikovaných informací, což negativně ovlivnilo naši práci, podali jsme trestní oznámení. Z dosavadního šetření vyplývá, že k nezákonnému prozrazení utajovaných skutečností došlo mimo BIS, napsal webu Lidovky Šticha. Tomu, kdo úmyslně vyzradí nepovolané osobě utajovanou informaci klasifikovanou stupněm utajení, přísně tajné nebo tajné, hrozí 3 až 8 let za mřížemi. Případ také může skončit dalším šetřením u Národního bezpečnostního úřadu, který může provinilci udělit citelnou finanční pokutu. Hrozí, že do tepláků půjdou i novináři, kteří kauzu vymysleli a potom nechali šířit jméno diplomata cizího státu. Možná někoho pobaví představa, že by za zveřejnění utajené informace za mříže putoval novinář Respektu Ondřej Kundra, redakce pořadu 168 hodin z České televize a další. Právník a bývalý poradce prezidenta Václava Klause Pavel Hasenkopf upozorňuje, že je to možné. Trestní stíhání není důvod nerozšířit na novináře, kteří utajované informace zveřejnili, a čím muselo být jasné, že jde o utajované informace. Nevím, proč by to měl odskákat jen jejich zdroj mezi zpravodajci, napsal na Facebooku. Ale žijeme v České republice, vše se zamete pod koberec, zůstane jen pachuť trapnosti a kocourkovství. U nás může instruovat příslušníky vojenského zpravodajství státní úřednice, milenka předsedy vlády. A co? Soud po letech handrkování nakonec vynesl podmíněný trest. Podtitulek: to by byla potupa i pro soukromou firmu. Na situaci s trestním oznámením na osobu, která vynesla utajovanou informaci o domnělém ruském špionovi, se Sputnik zeptal Heleny Brzalové, právničky a předsedkyně ústřední rozhodčí komise KSČM. Pokud by skutečně došlo k jakémukoliv úniku, jednalo by se o výhradně vnitřní záležitost BIS, neboť nikdo zvenčí by k informacím neměl přístup, tedy o vztah zaměstnavatel-zaměstnanec, zcela jistě by situace nebyla řešena cestou trestního oznámení. To prostě nedává smysl, říká expertka. Není trestní oznámení neobvyklý krok, nebo to je formální procedura? Takový krok není pouze neobvyklý, ale vysloveně nesmyslný. Která firma zabývající se získáváním, vytěžováním a ochranou informací, i kdyby nebyla státní institucí, by chtěla křičet do světa svoji neschopnost, případně nedůvěryhodnost svých pracovníků, míní paní Brzalová. Mohou být z trestného činu zveřejnění tajné informace obvinění novináři? Respekt kauzu odstartoval, teď se na veřejnosti objevilo jméno domnělého špiona. Podle právničky novináři zveřejní informaci, kterou jim někdo poskytne. Tam je problém, nikoliv v samotném zveřejnění, upozorňuje.
Souhlasím, že je to k smíchu, když bezpečnostní informační služba podává trestní oznámení, aby se něco dozvěděla. Nicméně, dejme tomu. No a co se týká pana Kundry a dalších, tak si tedy nejsem jistá, pokud se jedná o tak tajné informace, že by se na ně vztahovala pouze škoda podle zákoníku práce. Nevím, neznám ty předpisy dokonale, ale podle citu bych řekla, že v takovémto případě by jejich odpovědnost mohla a také měla být vyšší. Ale necháme se překvapit. Podtitulek: tato kauza podceňuje český národ. Nemohli jsme se nezeptat, co si politička myslí o celé kauze špiona s kufříkem plným jedu. Celá událost působí dojmem kouřové clony, zastíracího manévru. Jediné, co nesedí, je průhlednost celého kroku. Nikdo se zdravým rozumem přece nemůže věřit v perfektně vycvičeného špiona, který se vypraví do České republiky s kufříkem naplněným jedy, aby zlikvidoval 3 bezvýznamné místní politiky a pro jistotu o tom ještě dá vědět místní bezpečnostní informační službě a rovnou i médiím, domnívá se právnička. Osobně bych spíš vsadila na ubohý pokus dotčených regionálních politiků, kterým došlo, že svým jednáním a vyjádřeními naštvali převážnou část obyvatelstva a snaží se to napravit předstíráním nebohých obětí záludné zahraniční mocnosti. Nehledě na to, že si tím dodávají zdání mezinárodní důležitosti, již zdaleka nedosahují. Vadí mi jen, že jsou k tomu zneužívány státní instituce a finanční prostředky daňových poplatníků. Je mi líto, ale celou záležitost považuji za hloupou a nedůstojnou, hrubě podceňující inteligenci národa, říká předsedkyně ústřední rozhodčí komise KSČM Helena Vrzalová. Já se ale, vážení přátelé, nemohu zbavit dojmu, že tady jde o víc, respektive ono je to jednoduché. Zejména pan Kolář je v opravdu velkých problémech, protože jak už jsme o tom několikrát hovořili, tak jako živý už rozhodně páníčkovi posloužit nemůže. A pokud zde začaly být vytvářeny historky, ať už kýmkoliv, o agentovi z Ruska, který ho má zavraždit, tak se domnívám, že pan Kolář zcela po právu má obavy, akorát, že mu nejspíš začalo docházet nebo už došlo, kdo by se o něj případně postaral a Rusko by to v žádném případě nebylo. Mluvila jsem o tom již mnohokrát, Mouřenin posloužil, Mouřenin může jít a tady by se hodilo samozřejmě bažinám, kdyby se panu Kolářovi cokoliv stalo, tak z toho obvinit Rusko, takže pan Kolář musí být opravdu v panice, domnívám se. No a o moc lépe na tom nejsou ani pan Novotný, ale ten zřejmě si dává každý den něco dobrého na zastření vědomí, takže ten to asi až tak nevnímá. No a pak zde máme pana Hřiba, který také není ve zrovna závidění hodné pozici díky tomu, co udělal, ale přece jenom není tolik na ráně, řekla bych, jako pan Kolář. Takže tady jde stoprocentně o něco víc, víme přesně, o co šlo, asi doopravdy chtěli, aby se něco stalo, co by potom se hodilo na Rusko a co by zároveň posloužilo jako roznětka k Majdanu u nás, o který se snaží už mnoho a mnoho měsíců a stále se jim to nedaří. Opět to klepu na dřevo, jak dobře slyšíte. Takže povedená trojka je v úzkých a vymýšlí, jak z toho ven.
fantazii nemají zrovna dobrou a schopnost vyfabulovat nějakou historku, která by byla důvěryhodná a inteligentní, jim zřejmě Pán Bůh nenadělil. Takže zde máme další frašku. Kolář, Novotný a Hřib jsou ruští agenti. Fendrich přišel s novou verzí Ricínové kauzy a Kundra zařazuje zpátečku. Tento článek vyšel také na Sputniku, ale včera večer ty další, které jsem už četla, ty vyšly dnes. Novináři píšící o Ricínové kauze se do ní začali zamotávat. Nejdříve informovali o ruském agentovi s Ricínem v kufříku jako o faktu. Teď však někteří komentátoři tvrdí, že o úniky do českých médií se zasloužily ruské tajné služby. Komentátor portálu Aktuálně.cz a bývalý šéfredaktor Respektu Martin Fendrich zveřejnil sloupek pod názvem Ďábelská ruská hra s agentem pomlčka vrahem. V něm chtěl hodit zcela nové světlo na Ricínovou kauzu a odhalit, o co skutečně šlo ruským zpravodajcům. Podtitulek Informace, které děsí. Na konci dubna zástupce redaktora týdeníku Respekt zveřejnil článek o ruském agentovi a tak dále, to víme. Zpráva byla dostatečně vážná na to, aby například šéfka TOP 09 Markéta Pekarová Adamová požadovala odvolání předsedy KSČM Vojtěcha Filipa z funkce místopředsedy poslanecké sněmovny za to, že údajně pomáhá hájit zájmy Ruské federace, když zpochybnil, že Rusko vyhrožuje Česku. Pro Fórum 24 napsala, že ji děsí informace zpravodajských služeb, že se na našem území pohybuje muž z Ruska nebezpečný pro komunální politiky. Tedy přátelé, to je úroveň politiků, to je prosím strana, která je v parlamentu, to je předsedkyně této strany. A ona je buď tak hloupá, že tomu věří, anebo je tak nestoudná, že za žolt se propůjčí naprosto čemukoli. Pokračujeme. Bezpečnostní výbor sněmovny se po zveřejnění Ricínové kauzy Respektem dokonce postavil za bis poté, co si vyslechl poznatky jejího ředitele Michala Koudelky. Veškeré reakce a následné kroky, které byly učiněny, svědčí o tom, že BIS pracuje výborně. Na rozdíl od pochybovačných hlasů se domnívám, že bezpečnost České republiky chrání velmi dobře, citoval iRozhlas.cz předsedu hnutí STAN Víta Rakušana. Tak to je další podobný týpek jako paní Pekarová Adamová. Podtitulek Agent s Ricínem byl výmysl. Událost dostala další spát, když portál Seznam zprávy a Česká televize zveřejnili identitu údajného agenta a tak dále. To už všechno víme, to nebudu opakovat. A teď tady píší, pro řadu komentátorů však tato obvinění zněla absurdně už jen proto, že nejsou ničím podložena. Jenže podle Fendricha právě o to Rusku skutečně šlo. Jak tvrdí, Moskva se snaží rozdělit českou společnost a vykonstruovala k tomu Ricínovou kauzu. Je poučné pozorovat taktiku ruských tajných služeb. Rozjeli drsnou zpravodajskou hru proti Česku a vláda Andreje Babiše nenašla způsob, jak té hře čelit, jak Rusy přehrát, zastavit, napsal na svém blogu. Jestli nebyl náhodou na návštěvě nějakého dýchánku s panem Řeporýcem, protože to snad nemůže normálně uvažující člověk vůbec vyplodit něco takového, ale čteme dál.
Podle něj informaci o agentovi s Ricínem, který ohrožuje české komunální politiky, do světa vypustili sami ruští zpravodajci. Rusové s vrahem předvedli ďábelsky rafinovaný kousek. Předpokládám, že informaci rozšířili tak, aby se dostala ke zdrojům důvěryhodným pro naši kontrarozvědku. To tedy by svědčilo opravdu o vysoké erudovanosti naší kontrarozvědky, ale tak o tom už víme své. Konec konců název čučkaři je velmi přiléhavý. Ta musela konat, jinak by klidně mohl být jeden z ohrožených politiků otráven, zabit. Biska takové riziko nesmí podcenit, musí informovat policii a protože jde o tři politiky, je vysoce pravděpodobné, že zpráva uteče ven, nebo se tomu dá pomoci, vysvětluje dále Fendrich. Podtitulek: Pochybná zpráva Respektu. Poté, co se tato informace dostala na veřejnost, BIS se podle něj ocitla v nepříjemné situaci. Když informace o vrahovi utekla ven, BIS se ocitla v nepříjemné situaci. Putinovci budou tvrdit, že unikla od ní, v závorce těžko, nebo že si akci s agentem vrahem vymyslela. BIS se musí bránit, podává trestní oznámení a dodává. Z dosavadního šetření vyplývá, že k nezákonnému prozrazení utajovaných skutečností došlo mimo BIS. Dedukuje Fendrich a dodává, ven se dostala i pochybná zpráva, že vrah měl v kufru jet Ricín. To, že s pochybnou zprávou přišel právě Respekt, ale nezmiňuje. Chápete, jak je to celé vymyšlené? České bezpečnostní složky nesmějí situaci podcenit, jenomže pokud je to hra, dělají přesně to, co chtějí ruské tajné služby, resumuje. Tedy já nevím, proč by to ruské tajné služby měly dělat. To tady nějak pan Fendrich nezmiňuje, ale třeba to ještě vysvětlí. O tom, že informaci o údajném agentovi vypustili sami Rusové, dříve napsala i novinářka Petra Procházková. Rusové mohli použít jednu starou a osvědčenou metodu. Oni vám život nevezmou, oni vám ho zničí. Na to nepotřebujete žádného agenta s kufříkem, stačí vypustit ve vhodnou chvíli a vhodným způsobem informaci, že vás chce někdo zabít. Tak už máme motiv a jedeme dál. Podtitulek: Kdo je čí agent? Reakce na Fendrichův článek na sebe nenechali dlouho čekat. Sdílel ho dokonce i sám Kundra. Jsme země Evropské unie a NATO, máme sílu, jenomže my jsme měkcí. Zbaběle opatrnicky jsme neudělali v podstatě nic. A tak si ti šmejdi s námi hrají, citoval závěr Fendrichova článku. Zda ale skutečně informace z jeho článku o agentovi s Ricínem v kufru pocházejí od ruských tajných služeb a co ho vedlo k uveřejnění této v uvozovkách pochybné zprávy, již nevysvětlil. Těchto nesrovnalostí si povšimli i někteří uživatelé sociálních sítí. Hele, tak se přiznejte, že ten Koudelkův anonym jste byl vy. Rusové to potom možná smáznou a nepůjdou po vás, odepsal uživatel Romal Koala na Kundrův status. Ta ďábelská hra tady už jednou byla, jenže tehdejší Biska odmítla tu hru hrát, poznamenal další uživatel s odkazem na reakci BIS z roku 2012, jež obvinila materiál redaktorů Jaroslava Spurného a Ondřeje Kundry za spekulace, polopravdy a výmysly. Pan Kundra má skutečně renomé, jak se můžeme dočíst. Doufejte, že se to dá léčit a máte ještě šanci. Zaměňovat příčiny a následky může působit jen na hlupáky, takže s tím moc neuspějete. Nebo součástí vaší konstrukce je, že Kolář, Novotný a Hřib jsou ruští agenti, kteří tuto hru rozehráli, jinak vám to nedává smysl, napsal uživatel Jan Sveda Fendrichovi.
Tak vážení a milí přátelé, a že by se nám pořádně zablízkalo přece jen na o trochu lepší časy, na Sputniku totiž před chvílí vydali tento článek. Zahradil o Ricínové kauze. V České republice je kasta privilegovaných novinářů, která má přístup k informacím bezpečnostních složek. Europoslanec za ODS Jan Zahradil poskytl rozhovor portálu Parlamentní listy, ve kterém se vyjádřil k pokračující kauze ruského agenta s Ricínem v kufříku a její prezentace v českých médiích. Padlo i pár vět o stranickém kolegovi Pavlu Novotném, i když se Zahradil přiznal, že nechce prát špinavé prádlo ODS na veřejnosti. Podle Jana Zahradila skandál s ruským diplomatem, do kterého aktivně přilívají oheň čeští novináři, s objevením nových detailů nevyjasňuje situaci, ale naopak vyvolává více otázek, než dává odpovědí. Například po zveřejnění investigativním novinářem Jankem Kroupou jména dočasně pověřeného výkonem funkce vedoucího zastupitelství Ruského střediska vědy a kultury v Praze Andreje Viktorovi Končakova, který měl údajně Ricin do Prahy přivést, zůstává otázka, jak se reportér jedné konkrétní televize dostal k onomu jménu diplomata, když nikde v médiích publikováno nebylo. Jaké byly jeho informační zdroje? Došlo k úniku informací a pokud ano, odkud, ptá se Zahradil. Připomeňme, že šéf BIS Michal Koudelka na mimořádném jednání poslanců nedokázal potvrdit informace týdeníku Respekt. Podle slov jednoho z nejmenovaných členů výboru Koudelka během zasedání informoval, že do České republiky přicestoval ruský diplomat a tak dále, který by mohl být hrozbou. Neplánuje se však jeho vyhoštění ze země, neboť proti němu neexistují žádné přímé důkazy. Zahradil v rozhovoru zdůraznil, že případ článku v Respektu poukazuje na velký problém týkající se nezávislé investigativní žurnalistiky. V tomto státě zřejmě existuje kasta privilegovaných novinářů, která má přístup k informacím bezpečnostních složek nebo zdroje přímo v nich. Jak je možné, že novinář ví to, co se poslanci bezpečnostního výboru dozvědí až na uzavřeném zasedání, ptá se. Europoslanec označil takovou praxi za skandální, připustil však, že to není nic nového. Nyní je zde únik z případu, který řešila BIS a chce to proto vyšetřovat. To je správné a doufám, že se přijde na to, kdo informace vynesl a komu je předal. Už dlouho je zapotřebí tomu učinit přítrž, uvedl. Dál to číst nebudu, ale teoreticky, pokud by toto nezapadlo a přidali by se další poslanci nebo lidé, kteří mají nějakou váhu, jejich slovo má váhu, tak by u nás mohlo začít být horko nejen novinářům, kteří dostávají ty informace, ale také těm, kteří ty informace poskytují. Ovšem, kdo vymyslel tuto frašku, to by mě opravdu zajímalo. Zřejmě bažiny, které nevědí, kam dřív skočit, to nechali na čučkařích, jak tedy z branže tajných služeb, tak z branže novinářské, protože tomuto snad už nemůže věřit vůbec nikdo. Další dobrá zpráva ze Sputniku z dneška, která, domnívám se a doufám, potvrzuje to, o čem jsem hovořila před chvílí, a sice, že USA nemohou mít podle mého názoru už peníze na to, aby udržovali armády a samozřejmě i vybavení a všechno, co k tomu patří, všude možně na světě. Takže poslyšte, vážení a milí přátelé, výroba stíhaček F-35 je ohrožena kvůli S-400.
vyloučení Turecka z víceúčelového programu na výrobu stíhaček F-35 páté generace způsobilo problémy Spojeným státům, uvádí portál Breaking Defense. Výroba nejnovější americké stíhačky je ohrožena, protože turecká strana zastavila výrobu řady komponentů. V současné době se nejméně 15 dílů letadla nevyrábí v požadovaném množství, uvádí zpráva státního kontrolního úřadu USA. Počet součástek, které výrobce dostával se zpožděním, se zvýšil z 2000 v srpnu 2017 na 10 000 v červenci 2019. Přibližně 60% nedostatku náhradních dílů připadá na 20 dodavatelů. Připomeňme, že v roce 2019 Spojené státy jednostranně vyloučily Turecko z mezinárodního programu na výrobu páté generace stíhacího letounu F-35, což Ankaru pobouřilo. Washington takovým způsobem reagoval na to, že Turci koupili ruské protiletadlové raketové systémy Triumf S-400. Turecko vyrábělo více než 1000 dílů používaných při montáži F-35, přičemž některé komponenty vyráběly pouze turecké podniky. USA se podařilo najít náhradu za většinu tureckých dodavatelů, ale zatím není známo, zda se tím cena dílů zvýší nebo jak to ovlivní tempo výroby. A ještě kousek si přečteme. Krize ve vztazích mezi Tureckem a USA. Dodávky S-400 způsobily krizi ve vztazích mezi Tureckem a Spojenými státy. USA požadovaly, aby se Turecko dohody vzdalo a místo toho koupilo americké raketové komplexy Patriot. V opačném případě Washington nevyloučil možnost odložení anebo zrušení prodeje stíhacích letounů F-35 Ankara. Turecko však odmítlo přistoupit na ústupky. Jisté znepokojení ohledně dodávek ruských systémů protivzdušné obrany vyjádřil také generální tajemník NATO Jens Stoltenberg. Podle jeho slov existují reálné problémy spojené s neslučitelností S-400 se systémy NATO a potenciálním rizikem pro spojenecká letadla. Turecko odpovědělo, že zakoupilo S-400, protože nechce být věčným žadatelem u Aliance. Tak už by to chtělo, aby Aliance Turecko vyloučila a aby se konečně už také rozpadla. Další dobrá zpráva vyšla na prvních zprávách 11. května. Observator Političny. Nemůžeme překrucovat pravdu o druhé světové válce. Nemůžete překrucovat pravdu o druhé světové válce. Je to svaz sovětských socialistických republik, který vyhrál válku. Píše v uvozovkách Krakauer na polském webu Observator Političny. Takže to není oficiální vyjádření nějakého představitele Polska, ale i tak to každopádně potěší. A já si myslím, tak jak jsem to naznačila už včera, že globální prediktor bere zpátečku, protože není v jeho zájmu, aby se všichni lidé dozvěděli, kdo ve skutečnosti tu válku rozpoutal tím, že financoval Hitlera, ale myslím si, že v tomto směru nemají absolutně šanci, protože odtajňování archivů probíhá neustále a probíhat bude a pravda vyjde najevo. Otázkou je, jak dalece budou lidé připraveni a ochotni tu pravdu nejen slyšet, ale také si vyhledat, protože pro ty lidi, kteří se pouze dívají na klasická mainstreamová média, tak tato pravda zůstane dál utajena, poněvadž prozatím bývá zveřejňována hlavně na neúplně mainstreamových serverech nebo na ruských serverech. Vycházejí samozřejmě prohlášení Vladimíra Vladimíroviče
Putina, ale to většina lidí nesleduje. No a naše dnešní Letem světem internetem zakončíme touto nadějnou zprávou. Je to menší analýza od Michaila Chazina a vyšla dnes na Nové republice. Prognóza o osudu Nord Stream 2 šokovala celý Západ. Předpověď o osudu Nord Stream 2 šokovala celý Západ. Michail Chazin vysvětlil proč. Dokončení Nord Stream 2 povede k odchodu Británie a Spojených států z Evropy. Slavný ekonom Michail Chazin hovořil o tom, jak přesně ovlivní start projektu Nord Stream 2 ekonomickou situaci v Evropě a co tato okolnost bude znamenat pro Británii a USA. Čím blíže je dokončení výstavby jednoho z nejvýznamnějších energetických projektů Ruska poslední doby, Nord Stream 2, tím více názorů zní z odborné komunity, že nový plynovod může v Evropě hodně změnit. Není třeba říkat, že nyní má Nord Stream 2 tři aspekty. Ekonomický, jak Evropa, tak Rusko chtějí vydělávat peníze. Politický, vede k absolutní zbytečnosti ukrajinské plynové sítě a to umožní budování politického dialogu Ruska s Evropskou unií na jiné úrovni. A geopolitický, pokud Ruská federace dokončí Nord Stream 2, zachová si svou tvář a zbaví tváře Spojené státy. Známý ruský ekonom Michail Chazin tvrdí, že zprovoznění stávajícího plynovodu Nord Stream 2 způsobí posunutí hranice, obrazně samozřejmě, mezi Západem a Ruskem blíže k německému území. Je samozřejmé, že nová cesta pro dodávku strategicky důležitých surovin do průmyslových odvětví EU umožní ruským partnerům v Evropě dosáhnout zásadně nové úrovně výrobních nákladů jakéhokoliv druhu, což je učiní bohatšími. Spojené státy, které se pokoušejí vnutit Evropě svůj drahý, skapalněný plyn, ve skutečnosti chtějí přinutit řadu velkých států EU, aby vydělávali méně. A to je velmi špatný přístup pro pragmatické Evropany. Ano, pro kohokoliv takový přístup nebude mít dlouhodobý úspěch. Raději mrznout budou pouze ukrajinští sousedé Ruska, kteří čistě z rusofobních důvodů buď přivezou uhlí z jižní Afriky, nebo si ruský plyn zakoupí na Slovensku. Kromě toho Chazin předpokládá, že to obecně přinutí Británii a USA opustit evropskou zónu. To znamená, že odborník má na mysli zónu ekonomického vlivu. To, podle Michaila Chazina, platí zejména nyní v době rozsáhlého přerozdělování geopolitického vlivu vyvolaného globální ekonomickou krizí. V současné době má Rusko všechny šance zatlačit zpátky své geopolitické protivníky, přemístit tu podmíněnou hranici západu a východu na kontinentu. A už v dlouhodobé perspektivě to může vést k tomu, že EU přestane existovat jako geopolitická entita a Nord Stream 2 může takový proces urychlit. Dovolte mi vám připomenout, že v době Bismarcka ve druhé polovině 19. století Rusko a Německo byly spojenci proti sjednocené Anglii a Francii. Pokud se to stane znovu, anglosasové v Evropě skončí. To je to, co by samozřejmě se nám všem líbilo nejvíc, nejen Rusko a Německo, ale celá Evropa, kdyby se spojila v projektu od Lisabonu po Vladivostok, kdyby státy spolu spolupracovaly jeden druhý, by nevydíral a nevykořisťoval zkrátka a dobře, začalo by se pracovat a vytvořilo by se takzvané blokové uspořádání států,
namísto toho konglomerátu, který zde máme teď, kdy prakticky všechny státy světa jsou ovládány z nadnárodní úrovně, kterou ze zákulisí řídí globální prediktor a výsledek je, že jeden stát ožebračuje druhý a všechny dohromady americké státní elity dosud a samozřejmě za nimi jsou ti, kteří tomu všemu udávají tón a podle jejich píšťalky všichni tancují a to je globální prediktor. Ještě dočteme článek. Odborník také tvrdí, že toto je hlavní důvod amerických obav. To znamená riziko obnovení spojeneckých vztahů mezi Ruskem a Německem. Proto Spojené státy aktivně vystupují proti dokončení stavby Nord Stream 2. Trochu zvláštně v této situaci vypadá skutečnost, že ruští geopolitičtí oponenti prakticky nebránili Rusku ve stavbě plynovodu s Čínou, síla Sibiře, i když příležitosti pro takové škodlivé akce si vždy našli. A pak symbolický příjezd 9. května 2020. Akademik Čerský připlul do německého přístavu Mukran. Probíhá inspekce plynovodu. Již v plném proudu je příprava na dokončení výstavby potrubí. V přístavu Mukran se nachází také ruská loď nakladení potrubí Fortuna. K dokončení přestavby je nutné položit 160 km podmořského plynovodu. Toto už jsou zřejmě titulky z různých článků, které hovořily o těch událostech. Akademik Čerský na cestě k SP2 byl doprovázen loděmi ruského námořnictva. Nord Stream 2 bude dokončen. Akademik Čerský gratuluje všem ke dni vítězství. Kdo naplní 50% potrubí, plyn v takových objemech, to je politika a to na mnoho dalších let. Michail Chazin a paní, říká si Janina, udělala výtah s největší pravděpodobností z videa s Michailem Chazinem, které je zveřejněno pod tímto článkem. Vážení a milí přátelé, já vám nyní již děkuji za pozornost, dáme si písničku a za chvilku startuje pořad Dynamit. Velmi se na vás společně s kolegou Martinem Dukátem těším a zejména se těším na vaše náměty, informace, na vaše telefonáty a SMSky. Již dlouho jsme se spolu takto přímo neslyšeli, tak doufám, že si pěkně popovídáme. Hezký večer.